Já jsem Filip, tohle je Kristián a toto je vlog z našeho prvního triatlonu v životě. Hulmena máme za sebou. Já bych to shrnul asi jednoduše. Nebylo to určitě jednoduché. Ačkoliv to je jenom olympijský triatlon, což je jeden z těch nejkratších, tak bych řekl, že to bylo dost náročné. Co myslíš ty? Určite súhlasím, hlavne to plávanie na začiatku bolo celkom náročné, ale tak ten stres a adrenalín robí svoje na začiatku, takže trebalo sa troška ukloniť a potom to už išlo a v podstate treba mysleť na to, že raz to skončí a potom to už je fajn.